To už je potom otázka, na jednu stranu otázka teologie a zároveň otázka praxe. Jak poznáme, zda má někdo, nebo zda někdo rozlišuje Ježíš, když se podíváte se mnou do Matouše 9, 13. verš. Matouš 9, 13. verši, tam Ježíš se tam baví s Židy a píše jim, nebo říká jim, protože oni se na něj osočili, že oni z hříšníky a z celníky, a tak jim říká, jděte a naučte se, co znamená milosrdenství, chci a ne oběť. A pro Ježíše, vlastně Ježíš se tady odkazuje na Ozeáše, který toto vysknul, řekl to, a Ježíš poukazuje na to, že jenom proto, že oni něco znali, aspoň v jejich myslích, nebo si něco zapamatovali, byli schopni reprodukovat jakýsi verze starého zákona, neznamenalo, že vůbec ho chápali, protože ze správného pochopení taky vychází správná aplikace. A oni ten text neaplikovali správným způsobem, protože kdyby ten text správným způsobem aplikovali, tak oni by se určitým způsobem chovali a vyjádřili by milost, ne nadřazenost a nafoukanost. A pro Ježíše to bylo znamením, že oni vůbec nepochopili podstatu. Oni neznali, oni nerozlišovali. Takže správné rozlišování povede určitým způsobem ke správnému životu, který bude očividně oslavovat Krista, vyzařovat lásku Evangelia a bude založen na milosrdenství, které nám samozřejmě procházel nejprve Bůh.